První přípravný zápas před novou sezónou bude hodnotit Richard Diviš, který se tak říkajíc vrátil na místo činu, protože tady olomoucký let docela dobře znáš. Richard, jaký to byl zápas? No, těžký první přátelák, takže myslím, že to byl opravdu první přátelák na těžkým ledu, v horku, ale začali jsme líp než loni, takže z toho pohledu si můžeme být spokojený výsledkově, ale to asi není taková pecka. Právě ten terén, těžký terén tady na ledě a ohromné vedro venku, jak jste stášili ten přechod z toho parna do de facto 20 stupňového tepla tady na zimáku? Tak na jednu stranu jasně ty podmínky nejsou ideální, ale těšili jsme se, jestli zahrajeme hokej s kvalitním soupeřem. Takový ty očekávání začátku byly poměrně jako jsou vysoký, protože prostě ještě jsme nezapomněli na tu loňskou sezónu, ale na druhé straně jako opravdu ty podmínky jsou takový bazénový spíš než hokejový. No. Byl to první přípravný zápas, takže teprve se to všechno bude postupně sedat. Co ti to ukázalo, ten první zápas? No, si budeme muset přidat v tom tréninku, no. Jako bylo to těžký. A ta cesta bude ještě dlouhá, no. Tak musíme se všichni zlepšovat. No. Díky moc.